Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 12. srpna 2020 a my se pustíme opět do čtení důležitých zpráv či analýz z internetu. Začneme dnes Běloruskem, to už jsme včera nestihli dokončit, a nejprve se pustíme do článku, který vyšel Naproti proudu a jehož autorem je pan Václav Danda. Potom si přečteme analýzu paní Janky Šťastné, protože včera, jak jsme četli ten její článek, tak jsme stihli pouze tu část, která byla věnována situaci v Bejrútu, ale druhá část byla o Bělorusku, takže na to se podíváme a nakonec to doplním ještě svými nějakými postřehy. Já vám nyní již přeji příjemný poslech a jdeme na to. Pokus o Majdan v Bělorusku. Filmové štáby mají napilno. Vyjde převrat? Lukašenko rozdrtil ve volbách opozici. Revolucionáři vycvičení v České republice. Dojde jako v Kyjevě i na ostřelovače v cizí režii jako obvykle. Václav Danda komentuje dění po prezidentských volbách v Minsku a vidí už ani nezastírané paralely s pučem v uvozovkách západních demokracií na Ukrajině. Do nedělních prezidentských voleb v Bělorusku vkládali globalisté velké naděje. Tady hned si dovolím první upřesnění, nikoli globalisté, ale americké státní elity alias bažiny nebo neokoni. Globalistům vůbec nepokoje nebo jakýkoliv chaos kdekoliv a tím spíš v Bělorusku do karet nehraje. Globalisté potřebují, aby ve Spojených státech amerických se podařilo tu situaci v klidu vyřešit a přeformátovat USA s co nejmenší mírou krvavosti a chaosu, a to též platí v tuto chvíli pro celý svět. Takže ani globalisté, ani Rusko zájem na destabilizaci Běloruska nemá. Tak to je jenom na upřesnění, to je ta terminologie, že zkrátka lidé nerozdělují globalisty a americké státní elity do dvou skupin, jak to ve skutečnosti je, protože tyto dvě skupiny proti sobě bojují, ale dávají to všechno do jednoho pytle. Potom samozřejmě mnohé ty analýzy se nemohou dobrat úplného nebo přesného obrazu a často kulhají i v logice. Tak ještě jednou, do nedělních prezidentských voleb v Bělorusku vkládali americké státní elity, ačkoliv Václav Danda píše globalisté, velké naděje. Ne, že by si mysleli, že by mohla narychlo vybraná Sorošova loutka paní Čichanovská, to jméno si trochu přizpůsobuji, ale skutečně je to Či nebo Cichanouská, tak snad to nebude vadit, když jí budu říkat Čichanovská. Porazit prezidenta Alexandra Lukašenka. Tak naivní nejsou, ale volby jsou i tak skvělou příležitostí, jak rozdmíchat uhasínající plamínek revolty tamních v uvozovkách liberálů, na kterém západní tajné služby spolu s neziskovým sektorem pracují již přes 20 let. Drtivé vítězství Alexandra Lukašenka, který získal 80% hlasů, bylo protikandidátkou pochopitelně prohlášeno za sfalšované a známé, nacvičené a dobře honorované představení pro západní publikum mohlo začít. Aktivisté napojení na západní penězovody, vyškolení a vycvičení po uliční revolucionáři společně s facebookovou mládeží, která touží po vzrušení tak jako všude na světě, začali od prvních okamžiků po vyhlášení výsledků napadat bezpečnostní složky podle scénáře, který se osvědčil nejen na Ukrajině. Podtitulek: Klapka, jedeme!
Běloruské tajné služby byly však na rozdíl od těch ukrajinských zjevně dobře informovány o přípravách na převrat. Navíc opakovaný vtip už není vtipem. Vůdci opozice, často vyškolení i v České republice, o čemž svědčí různé programy Člověka v tísni, které se na přípravě běloruských kádrů dlouhodobě podílejí, dokázali vytvořit zablokováním dopravy zdání lidových protestů. To jsou nezbytné kulisy proto, aby mohly západní filmové štáby přinést tolik očekávané záběry z v uvozovkách bojových linií v Minsku. I přes tuto urputnou snahu je ale každému jasné, že Bělorusko není Ukrajina. Kyjevský Majdan, který jsme v režii západních tajných služeb a Sorošových aktivistů měli možnost sledovat před 6 lety na Ukrajině, totiž mohl být úspěšný jen za předpokladu, že se ve státní správě najde dostatek zrádců, kteří se nechají uplatit ve prospěch pučistů. Ti se rekrutovali z mnohostranně podporované opozice a z v uvozovkách bojových jednotek banderovců, připravovaných několik let v Pobaltí. Také do Minsku dorazilo mnoho profesionálních revolucionářů z Pobaltí a z Kyjeva a s nimi potulný Sorošův cirkus aktivistů a blogerů, zprostředkovávající společně se západními médii barevnou revoluci v přímém přenosu. Nechybí srdcerivné scény osamělých v uvozovkách bojovníků za svobodu, potřísněných krví, klečících před policisty s ochrannými štíty v rukou, dívky vkládající ozbrojencům za štíty květy a podobné předem zaranžované dojemné scénky určené pro televizní štáby a sociální sítě. Podtitulek: Hra s ohněm. Ve skutečnosti se nejedná o nic jiného, než o zoufalou snahu rozvrátit spojenectví mezi Běloruskem a Ruskem a pomocí zinscenovaného převratu nastolit západní loutkovou vládu v Minsku, tak jak se to podařilo před 6 lety v Kyjevě. Strategická poloha Běloruska by v případě ovládnutí této země Západem a NATO znamenala samozřejmě vážnou hrozbu pro Rusko. V poslední době začal Lukašenko pošilhávat po možnosti stát se mostem mezi Moskvou a Západem s tím, že by z této pozice mohlo získat Bělorusko především hospodářský prospěch. Putin ho několikrát upozornil, že si hraje s ohněm, že ukrajinský případ prezidenta Janukoviče by ho měl varovat, že když globalistům z Bruselu a Washingtonu podá prst, vezmou mu nejen celou ruku, ale nakonec mu půjde o život. Tady to upřesním jenom v tom smyslu, že Lukašenkovi vůbec nejde o blaho lidí a o nějaký hospodářský prospěch. Jemu jde jen a jen o sebe, protože kdysi mu bylo slíbeno, že když pomůže zničit Rusko, takže v rámci nového SSSR 2.0, který měl být sformován poté, co se úplně zhroutí Ruská federace, tak v rámci toho mu slíbili, že bude vládnout, že bude prezidentem nebo carem, jak říká Valerij Pjakin. Takže on koná pod vidinou svého vlastního prospěchu a zejména chce tu nejvyšší pozici pro svého syna Kolju. O Bělorusy mu nejde ani v nejmenším. Jinak naprostý souhlas tady s tím, co bylo řečeno. Dnešní snaha o státní převrat v Bělorusku zdaleka ještě neskončila. Jistě se dočkáme ještě mnohých osvědčených kousků, jako jsou násilné útoky na policii či mrtvých demonstrantů. V závorce jednoho Martina Šmída už ostatně mají. Nezáleží na tom, že podle zpráv z Minsku to byl najatý provokatér, kterému v rukou vybuchl granát, který chtěl hodit na policii. Přibývá však zraněných policistů a včera byla zaznamenána i střelba na policejní jednotky.
podtitulek Zasít rozkol. To vše ukazuje, že sorošovská komanda, která mají většinu násilných střetů na svědomí, půjdou osvědčenou cestou útoků na bezpečnostní složky a budou čekat na jejich tvrdou reakci. Tak jako v Kyjevě. Pokud by se nepodařilo policisty a armádu vyprovokovat k razantnějším zásahům, jsou v záloze vždy připraveni ostřelovači, jako jsme toho byli svědky v Kyjevě. Ostatně odchod poražené protikandidátky Světlany Čichanovské, která ve volbách dramaticky propadla do litevského exilu, svědčí o tom, že příslušné centrály mají v úmyslu hrát běloruskou kartu dlouhodobě a jak ukázali minulý týden v Bejrútu, bude se hrát v této postkoronavirové době už bez rukavic a na ostří nože. Jistě není náhoda, že právě Lukašenko patřil k nejdéle odolávajícím státníkům, kteří odmítli hrát koronavirovou kartu podle globálních not a celou akci COVID-19 dlouho okázale ignoroval. No, tady bych spíš řekla, že mu bylo dovoleno to ignorovat, protože globalisté mají momentálně důležitější starosti, nebo měli v tu chvíli a i teď mají, než je Lukašenko. O tom Bělorusku hovoří obsáhle a obšírně Valerij Pjakin v otázkách a odpovědích z 10. srpna, které budeme vysílat 17. srpna, takže tam ta situace bude rozebrána do nejmenších detailů. Akce Minsk byla dlouhodobě připravována, ale s velkou pravděpodobností nepřinese kýžené plody v podobě pádu vlády, tak jako na Ukrajině. Spíše půjde o to zasít do země rozkol a tuto dračí sedbu pomocí sociálních sítí a západních penězovodů živit. Nadšené reakce České televize srovnávající dění v Minsku se sametovou revolucí a s kyjevským Majdanem jsou typické, příznačné a příslovečné. Geopolitické karty na letošní podzim jsou v každém případě rozdány dosti divoce. Ještě k tomu článku dodám, že ten Majdan de facto si rozpoutal Lukašenko sám, respektive na samém počátku se na něm aktivně podílel. Až v průběhu doby, asi tak 2 dny před volbami, když proběhl telefonát s Vladimírem Putinem, tak se začal stahovat. No a nakonec mu nezbylo, než aby ten Majdan hodil na západ a nejen tedy na západ, ale i na nás to, jestli se tam naše neziskovky skutečně podílely nebo podílejí na řízení toho Majdanu, to je otázka, to nevíme. Já vím, je to asi 2 roky, nebo tak nějak, kdy jsem přinášela poměrně obsáhlou reportáž o tom, jak naše neziskovka, teď si nevzpomenu na její název, ale jakým způsobem jedná především v Ruské federaci, že skutečně tam pořádají semináře naprosto otevřeně na rozpoutání Majdanu o tom, jak rozpoutat občanskou válku a nepokoje. Tak to vím, že takovéto útvary, které bohužel stále u nás oficiálně existují a jsou placeny asi Sorošem, ale také možná i částečně z našeho rozpočtu, takže existují, to je 100% jisté. Ale jestli se účastní nebo účastnili i organizace Majdanu v Bělorusku, tak to pokud vím, tvrdí pouze pan Lukašenko. Ale nemáme potvrzené, jestli tomu tak skutečně je. A tím, že to Lukašenko háže mimo jiné i na nás, může zase sledovat tu svoji hru nečestnou, poplatnou americkým státním elitám.
chcete se jim zase zavděčit, tak do toho namočí Českou republiku, o které ví, že momentálně se snaží postupně začít urovnávat vztahy s Ruskou federací. To mi docela dobře do sebe zapadá. A mají americké státní elity nebo globální prediktor zájem na tom, aby mezi Českou republikou a Ruskou federací byly dobré vztahy a spolupráce? No samozřejmě, že nemají. Mají naopak zájem na tom, aby ty vztahy byly co nejhorší a bohužel až dosud se jim to dařilo. Jinak to jistě všichni víte, že Ruská federace zakázala na svém území působit Člověku v tísni, ale ta organizace, kterou mám na mysli, tam měla v názvu Prahu. Nevylučuji, že to byla nějaká odnož Člověka v tísni, to je možné. Přesně si ten článek pamatuji, byl na Nové republice, zkoušela jsem to rychle vyhledat, ale zatím mi to nenaskočilo, tak možná, že to pohledám později. Teď se pojďme podívat, co na téma Bělorusko napsala paní Janka Šťastná v tom článku, který má název Výbušný týden a který vyšel včera na její zdi na Facebooku. Přečetli jsme první část, která byla věnována Bejrútu, no a teď Bělorusko. Výbušná situace je i v Bělorusku, kde v neděli proběhly prezidentské volby. Předcházelo tomu podivné chování Lukašenka a akce, kdy byli zatčeni ruští občané s tím, že prý přijeli destabilizovat zemi před prezidentskými volbami. Co by tím Rusko získalo, se jaksi nikdo nenamáhal říci. Objevily se dokonce zprávy, že se Bělorusko připravuje na mobilizaci a přesunuje armádu k hranici s Ruskem. Tam zřejmě spolupracoval pan Lukašenko se západními tajnými službami a všechno to spolupřipravoval. To je moje poznámka. Do akce se zadrženými ruskými občany se zapojila i Ukrajina, která požadovala jejich vydání na Ukrajinu. Lukašenko je takový had, který vždy Rusko využíval, ale v zájmu západních páníčků ho neváhal kolikrát poškodit. Lukašenkovi kdysi slíbili, že se stane hlavou nově složeného SSSR, poté co se SSSR v 90. letech rozpadl a měl se opět složit na marxistických základech, což se nestalo. Akce se zadrženými ruskými občany byla v zájmu neokonů. Lukašenkovi slíbili legitimizaci jeho moci a on jim věří, jako by neviděl příklady, jak Západ plní své sliby a jedná s takovými kádry Kadáfí, Husajn. Slíbili mu legitimaci moci v době, kdy mu hoří země pod nohama. V Bělorusku je velká nespokojenost lidí a požadavek na změnu řízení obrovský. Lukašenko sám během těch let, co je u moci, zničil proruskou opozici a ostatní kandidáti na prezidenta byli samí proameričtí mopslíci. Dva dny před volbami se na popud ruského prezidenta konal telefonický rozhovor s Lukašenkem. Co si řekli, není známé, ale poté Lukašenko řekl, že Vladimíra Putina považuje za svého staršího bratra. Prezidentské volby vyhrál Lukašenko podle předběžných výsledků z cirka 80%. Během zveřejňování průběžných výsledků se začaly v Minsku a dalších běloruských městech konat protesty. Bezpečnostní síly proti demonstrantům zakročily razantně. Lukašenko tvrdí, že demonstranti jsou ovládáni z České republiky, Polska a Velké Británie, což je možné, když si vzpomeneme na reportáž RT, jak lidé napojení na Člověka v tísni školili profesionální aktivisty v Jerevanu. Ano, to je ono. To je ono a já se hned tedy podívám, protože Janka Šťastná tady nechala odkaz, jak se tedy ta
organizace jmenovala, a už to mám, Prague Civil Society Center, Pražské centrum občanské společnosti, tak to je ono. A toto centrum, tato organizace školila a podporovala profesionální aktivisty. Ti, kterým Lukašenko slouží, se mu teď snaží v zemi vyvolat Majdan a s velkou pravděpodobností Rusko Lukašenka opět podpoří, protože pro Rusko je na prvním místě stabilita v oblasti. A myslím si, že to se i stalo. Ale tomu telefonátu Vladimíra Vladimíroviče Putina předcházela ještě jedna velmi důležitá událost, prostřednictvím které Rusko bezprostředně hasilo ten požár, který založil Lukašenko ve spolupráci s americkými státními elitami. O tom bych vůbec nevěděla, vůbec by mě to nenapadlo nebýt Valerie Pjakina, který o tom hovoří právě v těch nejnovějších otázkách a odpovědích, které budeme vysílat příští pondělí. A tak jsem pátrala a skutečně jsem na Sputniku našla tuto zprávu, je to ze 7. srpna. V ruském generálním štábu uvedli podmínku použití jaderných zbraní. Rusko využije svého jaderného potenciálu v případě jakéhokoliv raketového útoku na své území. Vyplývá to z článku pod titulkem O základech státní politiky Ruské federace v oblasti jaderného zadržování, který byl uveřejněn v novinách Krásnaja zvězda. Z tohoto článku mimo jiné vyplývá, že jelikož se nedá zjistit, že se jedná o jadernou nebo konvenční raketu, bude každá raketa považována za jadernou. Dodává se také, že vojenské velení Ruska dostane ihned informaci o jejím startu a následně určí rozsah odvetných opatření. Představitelé generálního štábu přitom podotýkají, že za této situace se bude za cíl nepřítele považovat zničení Ruska. Ministerstvo obrany vysvětluje, že podmínky týkající se použití jaderných nebo jiných druhů zbraní hromadného ničení ze strany nepřítele, působení na kriticky důležité ruské objekty a také agrese za použití konvenčních zbraní by neměly vyvolávat u odborníků žádné otázky. Autoři článku podotýkají, že Rusko vyznačilo červené linie, které nesmí nikdo překročit. Když se k něčemu takovému potenciální nepřítel odhodlá, bude odveta zdrcující. V článku se rovněž uvádí, že vypršení platnosti smlouvy o snížení a omezení strategických útočních zbraní START 3 může přivést svět na pokraj jaderné katastrofy. Ruský prezident Vladimír Putin dne 2. června schválil základy státní politiky v oblasti jaderného zadržování. V nichž se praví, že Ruská federace považuje jaderné zbraně výhradně za prostředek zadržování, jehož použití bude mimořádným nuceným opatřením. Zadržování je zaměřeno na to, aby potenciální nepřítel věděl o neodvratnosti odvetných za agresi, zdůrazňuje se v dokumentu. Smlouva o snížení strategických útočných zbraní START 3, podepsaná v roce 2010, zůstává jedinou platnou dohodou mezi Ruskem a USA o omezení zbraní. Platnost START 3 vyprší v únoru roku 2021 a Washington zatím neoznámil, jestli ji hodlá prodloužit. Americká administrativa na různých úrovních zdůrazňuje nutnost zapojení Číny do jednání o vypracování nové trojstranné jaderné dohody. Pekingu tuto myšlenku zamítají. Ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov podotýkal, že Moskva je pro prodloužení smlouvy bez jakýchkoliv předběžných podmínek.
Takže o tomto hovořil Valery Pjakin, že byl nucen generální štáb vydat toto prohlášení právě jako reakci na neuvážené jednání Lukašenka v souvislosti se zadržením těch 33 ruských občanů a toho všeho, co kolem toho bylo rozpoutáno a co nemělo jiný cíl, než oslabit Rusko a vyprovokovat konflikt. O tom už konec konců hovořil Valery Pjakin v minulých otázkách a odpovědích, tak to nebudu opakovat. Teď se podíváme do Spojených států amerických, nejprve prostřednictvím protiproudu a dnešního článku Petrika Josefa Buchanana. USA, kavárna se probouzí do reality, více policistů do ulic, body pro Trumpa nebo pro ještě horší chátru, černí vraždí černé, kde je BLM? Budíček v Portlandu. Co bude dál? Patrick Joseph Buchanan pozoruje, jak liberálům v USA začíná pomalu docházet, že řádění jejich pěšáků v ulicích k ničemu dobrému nevede. Od smrti George Floyda pod kolenem policisty v Minneapolis na Memorial Day byl národ svými kulturními elitami poučován o tom, že toto je každodenní realita, kterou rasistická Amerika příliš dlouho ignorovala. Řvali nám doslova do ksichtu, že je naše země místem, kde bílí policisté pravidelně a beztrestně obtěžují, brutálně napadají a zabíjejí černé Američany. Seberte policii peníze, křičela organizace Black Lives Matter a tato výzva byla po BLM znovu a znovu opakována progresivními elitami. Kyvadlo se může zhoupnout zpět, neboť tento víkend nás znovu zavedl do starého známého reálného světa. Podtitulek Vraždy v metropolích. Ve Washingtonu DC v sobotu kolem půlnoci na párty v jihovýchodním sektoru města tři střelci vystřelili 100 ran, zranili 20 lidí, zabili jednoho dospívajícího a zanechali policistku v kritickém stavu. Šlo o pokus masakru, o vraždu. Letos bylo ve Washingtonu zabito více než 115 osob, což je 17% nárůst oproti stejnému období v roce 2019. Čísla nejvyšší za celé desetiletí, uvádí The Washington Post. Čísla v DC však blednou ve srovnání s Chicagem, kde tento víkend znamenal 32 dalších postřelených a 3 mrtvé. Podle Sun Times došlo v červenci ve městě ke 106 vraždám. Jde o číslo, které se téměř vyrovná součtu všech zavražděných v DC za prvních 7 měsíců roku 2020. Většinu mrtvých a zraněných tvoří černí Američané a většinu střelců a vrahů tvoří taktéž černoši. Pokud na černých životech záleží, kde je Black Lives Matter? Ve zprávách o přestřelkách a vraždách se nedočteme, že byli mrtví oběťmi policejní zvůle nebo bílých rasistů. Na úvodní stránce pondělních New York Times se vyjádřili černoští a hispánští vůdci města, kteří protestují proti navrhovanému snížení rozpočtu policie o 1 miliardu dolarů. Lidé v komunitách s vysokou kriminalitou, o nichž tito politici hovoří, chtějí více policistů ve službě, nikoli méně. Podtitulek
probuzený Portland. Zdá se, že budíček přišel i pro Portland v Oregonu, který se po zabití George Floyda zcela poddal nočním protestům. Když ministerstvo vnitřní bezpečnosti stáhlo své agenty z Portlandu a předalo obranu federální soudní budovy Marka Hatfielda státní policii, v uvozovkách pokojní protestující přesunuli svou pozornost na městské budovy a policejní služebnu ve východním okrsku Portlandu. Východní okrsek byl zabarikádován automobily a harampádím a byl učiněn pokus o jeho zapálení házením hořících předmětů do budovy. Policejní personál byl celou dobu uvězněn uvnitř. Zdá se, že starosta Ted Wheeler, zmatený realitou, se opožděně probudil a vyjádřil k charakteru demonstrantů, se kterými se do té doby bratříčkoval. Když se dopustíte žhářství pomocí silné hořlaviny ve snaze spálit budovu, která je obsazena lidmi, které jste úmyslně uvěznili uvnitř, tak nedemonstrujete, ale pokoušíte se spáchat masovou vraždu. A navíc, vytváříte tak materiál, který bude použit v celonárodních reklamách na pomoc Donaldu Trumpovi během jeho kampaně. Prezident policejní unie v Portlandu Daryl Turner byl rozlícený tím, co viděl. Jsem znechucen tím, jak se k tomu naše město postavilo, řekl Turner. Pokud je pro protestující přijatelné pokoušet se o zapálení obydlené budovy a pokud toto chování může pokračovat, je Portland ztracen. Když Wheeler pochopil, co protestující skutečně představují, nařídil konečně městské policii, aby udělala v uvozovkách, co je nezbytné, aby potlačila nepokoje, i kdyby to znamenalo použití slzného plynu. Podtitulek: Kdo chce psa být? Tři tečky. To, co se stalo v Portlandu a po celé Americe, bylo předvídatelné a předvídané. Za prvé, progresivisté tolerují a dokonce oslavují občanskou neposlušnost, protože příčina je v uvozovkách oprávněná a ušlechtilá. Poté, aby udrželi pozornost veřejnosti, pochodují a blokují provoz. Dále přichází nadávání policistům, házení odpadků, lahví s vodou a kamení. Následuje rozbíjení výkladních skříní, rabování, žhářství a molotovovy koktejly. A nakonec je zde podněcováno násilí vůči policii, aby byly získány nahrávky bránících se policistů, kteří jsou pak levičáckým tiskem líčeni jako stormtroopři a gestapo. V Portlandu jsme dosáhli bodu, kdy se v uvozovkách poklidní protestující pokusili zapálit budovu s policisty zabarikádovanými uvnitř. Jak řekl starosta, tohle byl pokus o vraždu. Dnes lidé sledují své městské zastupitele poté, co město nedokáže udržet mír a obnovit pořádek, když demonstranti řádí dle libosti a utíkají z města. Na předměstí a v celé zemi tiše sledují neschopnost policistů potlačit násilí a nakupují pro sebe zbraně. Zatímco pravice podporuje Trumpův zákon a pořádek, konečná bitva se může rozpoutat mezi liberálními demokraty zvolenými do městských rad a selhávajícími ve vedení měst a radikální levicí a marxisty, kteří vítají toto jejich selhání, neboť je jako málo radikální, chtějí vykopat ven. Co však nastane pak, ptá se Patrick Buchanan. No, my doufáme, že už brzy se podaří Donaldovi Trumpovi tu situaci vzít do vlastních rukou. Jednotky, ti zelení mužíčci už v Portlandu operovali. On nemohl
ty záležitosti, ty nepokoje řešit hned, musel počkat, až po nich lidé budou volat, protože kdyby byl nastoupil hned, tak by mu bylo vytýkáno a bylo by to stoprocentně brutálně použito proti němu, že se vměšuje do cizích záležitostí a hlavně, že potlačuje demokracii a že tam zavádí v USA totalitu. Takže Donald Trump to musí dělat velmi opatrně, velmi chytře a sofistikovaně. Obdivuji ho upřímně řečeno, protože už 4 roky tančí mezi vejci a mám takový pocit, že ještě žádné ani nerozšlápl. I když se občas opak zdá být pravdou, ale to on dělá záměrně. Ta jeho bláznivá různá vyhlášení, ta mají vždycky zcela jasný důvod a cíl nebo účel. Nicméně včera se na hlavních zprávách objevila tato informace. Trumpa eskortovali z tiskové besedy v Bílém domě. Hrozilo nebezpečí. Prezidenta USA Donalda Trumpa museli v pondělí pro bezpečnostní hrozbu náhle odvést z tiskové konference v Bílém domě. Trump se později do místnosti určené k briefingům vrátil a oznámil, že agenti museli u Bílého domu střílet do osoby, neboť byla ozbrojená. Informace přinesly tiskové agentury AP a AFP. Agent tajné služby USA odvedl Trumpa z místnosti, kde prezident v pondělí odpoledne místního času právě začínal briefing o koronaviru. Trump se za několik minut vrátil a řekl, že u Bílého domu se odehrála střelba, ale už je to pod kontrolou. Právě se odehrála střelba a nějakého člověka odvezli do nemocnice, vysvětlil Trump po návratu. Zpřesnil, že výstřely padly ze zbraní bezpečnostních složek. Dodal, že podle jeho informací byla osoba, kterou postřelili, ozbrojená. Postřelili podezřelého, zdůraznil šéf Bílého domu. Doplnil však, možná to nemělo se mnou nic společného. Trump dále řekl, že agent ho odvedl do oválné pracovny. Po incidentu celý Bílý dům uzavřeli. Prezident pochválil personál tajné služby za výkon a za to, že se postaral o jeho bezpečnost. Chci poděkovat tajné službě za to, že vždy odvádí rychlou a velmi efektivní práci. Tak doufejme, že je všechno v pořádku a že buď to byla nějaká provokace a tajné služby ukázaly, že mají oči na šťopkách, nebo třeba to byla demonstrace určená k tomu, aby se nikdo o nic nepokoušel, nevím, skutečně těžko říct. No a tím se přes Spojené státy dostáváme samozřejmě k nám, kde, jak víme, dnes řádí pan Pompeo, který včera navštívil Plzeň, dnes hovořil s panem premiérem Babišem, posléze se odebral do Senátu a setkat se má i s panem premiérem Zemanem. Já asi nebudu číst to, co nám přináší tisk, protože, vážení přátelé, to jsou jenom takové řeči, myslím si. To jsou řeči pro dav, pro lidi. Pan Pompeo sem a do dalších států, které navštíví, stoprocentně veze instrukce. Otázkou je, od koho? Jestli od Donalda Trumpa anebo od neokonů. Myslím, že nejdůležitější ze všech těch jeho schůzek u nás bude jednání s panem prezidentem Milošem Zemanem a tím pádem bych si i vsadila na to, že snad pan Pompeo dělá pošťáka panu Trumpovi. Ale jsou to jenom dohady. Nicméně objevila jsem na hlavních zprávách docela zajímavý článek o něm, tak se na to pojďme podívat. Kdo je Mike Pompeo? Zaujímavá zjištění z jeho životopisu, po kterých budete chtít, aby přijel i k nám. Upozorňuji, že hlavní zprávy jsou médiem globalistů.
Americký ministr zahraničí včera přiletěl do Prahy, kde začalo jeho středoevropské turné. Od 11. do 15. srpna navštíví postupně Prahu, Plzeň, Lublanu, Vídeň a Varšavu. Představme si ho tedy trochu blíž. Mike Pompeo se narodil v roce 1963 Orange v Kalifornii. Po skončení střední školy v roce 1982 nastoupil na vojenskou akademii ve West Pointu, kde ukončil studium v roce 1986. V armádě sloužil od roku 1986 do roku 1991. Po odchodu z armády vystudoval právnickou fakultu na Harvard Law School a začal pracovat pro právnickou firmu Williams & Connelly. Později se svými bývalými spolužáky z West Pointu Ulrichem Brechbulem a Michaelem Stredingerem a Brianem Balataem založili společnost Tire Aerospace, která byla dodavatelům dílů pro Lockheed Martin, Gulfstream, Cessna a dalších výrobců letadel. V roce 2006 společnost prodali. Ta pokračuje v činnosti pod názvem Nextech Aerospace. V letech 2006 až 2010 se stal prezidentem Sentry International, společnosti, která dovážela vybavení pro rafinérie. V roce 2010 kandidoval do kongresu v Kansasu. Tehdy se poprvé dostal do sporu s ultraliberály, kteří se pohoršovali nad tím, že v době kampaně šířil článek, který jeho protikandidáta indického původu označoval jako turbanonosiče, který může být hinduista, ale i muslim a Bůh ví, co ještě. Obama byl zas označen jako muslimský uzurpátor. Sluníčkáře si Pompeo pohněval i v době další kampaně, když měl billboardy vyzývající volit Američana. Jeho protikandidát byl totiž muslim. Pompea podporoval i americký svaz držitelů zbraní NRA. Od roku 2011 do roku 2017 byl členem sněmovny reprezentantů za Kansas a obavy ultraliberálů se začaly naplňovat. Pompeo nazval historicky první případ na nejvyšším soudu, který potvrdil právo na sňatek osobám stejného pohlaví za šokující zneužití moci a manželství osob stejného pohlaví označil za opak nejhlubších tradic amerického národa. Homosexualitu nazval perverzností a pro tyto výroky byl i předvolán k výslechu do Senátu, kde k tomu uvedl. Senátoři, vždy jsem měl velmi jasný pohled na to, zda je vhodné, aby dvě osoby stejného pohlaví uzavíraly sňatek a nadále si zatím stojím, že ne. V kongresu se opakovaně pustil i do muslimské komunity. Po útoku na bostonském maratonu Pompeo prohlásil, že lídři americké muslimské komunity nesou spoluvinu na těchto útocích, neboť nikdy proti nim nevystoupili. Když nejhorší teroristické útoky za posledních 20 let v Americe přišly od lidí z jedné víry a byly vykonány ve jménu této víry, tak spoluvina padá i na ty, kteří jsou lídry této víry. Nepřišla od nich žádná reakce a tak mlčení dělá z těchto islámských lídrů po celé Americe spoluvinníky těchto činů. Úplné zděšení u ultraliberálů však vyvolalo jeho prohlášení, že nepodporuje žádné důvody na potrat, dokonce ani v případě znásilnění.
Věřím, že to dítě, jakkoliv počaté, je živé a já chci pro ten jeho život, aby mohl pokračovat. Dalšími výroky si Pompeo zaspohněval lidskoprávní aktivisty. Pompeo byl proti zavření základny na Guantanamu, kde USA zadržují podezřelé z terorismu. Když navštívil vězení v roce 2013, právě tam probíhala protestní hladovka vězňů. Pompeo po návštěvě konstatoval, že se mu zdá, že většina vězňů spíš přibrala. Naši muži a ženy, kteří po teroristických útocích zabezpečují naši bezpečnost, jsou hrdinové, ne pěšáci v liberální hře, kterou hrá ACLU, Americká unie občanských svobod a senátorka Feinstein. Senátorka Diane Goldman Feinstein aktuálně přilévá oleje do rasových nepokojů a obvinuje policii, že beztrestně vraždí a brutálně zachází s Afroameričany. Stejně nepotěšil klimatické aktivisty, když konstatoval, že je tu i mnoho vědců, kteří mají opačný názor na klimatické změny. Někteří si myslí, že dochází k oteplení, jiní, že k ochlazení, další říkají, že za posledních 16 let je to stabilní. Pompeo byl největší kritik Hillary Clintonové pro její řízení rezortu po útocích na americká zařízení a diplomaty v Bengází. V listopadu 2016 Trump jmenoval Pompea šéfem CIA. Na tomto postu byl Pompeo kritizován pro své vazby v leteckém a ropném biznisu a pro nenávist k jiným kulturám. Kritici si však velmi nepomohli. Na jeho místo nastoupila žena podobného ražení Gina Hasplová. V dubnu 2018 se Pompeo stal ministrem zahraničních věcí USA. Informace pro nás připravil a do článku uspořádal pan Ivan Blaho. Tak uvidíme, vážení přátelé, podle tohoto článku by to vypadalo skutečně, že pan Pompeo je spíše pošťákem pana Trumpa. To nejdůležitější, co strany různě dohodnou, stejně nejspíš na veřejnost nepustí. A jinak jsem viděla kousek tiskové konference s panem Pompem a panem Babišem, tak pan Babiš tam mluvil hlavně o tom, jaké máme skvělé lidi v Americe a jak báječně spolupracujeme. No a až potom pan Pompeo začal říkat, jakou hrozbou je pro nás Rusko a Čína a že se na tom shodli s panem Babišem. Ovšem, pana Babiše jsem nic takového říct neslyšela. Uvidíme, jistě bude následovat ještě v následujících dnech obšírné zpravodajství o tom, co kde probíhalo a co samozřejmě tisku bude uvolněno jako informace. Jinak ještě, ale to je nepotvrzené, na serveru info.cz vyšla zpráva od Michala Půra. Američané chtěli v Praze podepsat memorandum o síti 5G. Češi to odmítli. Tak nevím, pokud by to byla pravda, tak by to byla skvělá zpráva. Počkáme si, necháme se překvapit. Jinak pokud se týká třeba dostavby Dukovan, tak tam evidentně naše vláda hraje politiku zdržování. O tom už pan Babiš mluvil, že tato vláda to rozhodovat nebude, takže to snad by nemuselo hrozit, ale že nás stáhnou o nějaké peníze skrz nákup jejich vojenského šrotu, s tím asi musíme počítat. Ovšem ze všech těch alternativ, které se nabízejí, by to bylo v tuto chvíli asi to nejmenší zlo. Jinak ještě, jak dobře víte, tak Rusko oznámilo, že má novou vakcínu, to jsme všichni rádi, proti koronaviru. Nicméně připadá mi velmi zvláštní, že Vladimír Putin nechal tuto vakcínu
naočkovat své dceři a že to veřejně oznámil. To vůbec nezapadá do způsobu, jakým obvykle jedná. Kdo ví, co zatím je. Uvidíme. Třeba se na to někdo zeptá v příštích otázkách a odpovědích a třeba na to Valerii Pjakin odpoví, a nebo třeba také ne. A na závěr našeho dnešního Letem světem bych se konečně ráda vyjádřila k příčovům. Chtěla jsem to udělat již v pondělí a potom v úterý a pak jsem na to vždycky v průběhu přípravy toho vysílání zapomněla. Já mám za to, vážení přátelé, že smysl a cíl letošních příčov je jediný. Dát rovnítko mezi vlastenectví a trikoloru. Jestliže něco nazvete vlastenecké setkání, tak to evokuje, že na té akci jsou přítomni jenom vlastenci. Ať tam pozvete kohokoliv, tak ho lidé budou vnímat jako vlastence. Čili u těch lidí, kteří se nezajímají o politiku víc do hloubky, kteří to sledují jen tak povrchně, vznikne velice jednoduché spojení. Trikolora rovná se vlastenecká strana, činovník trikolory nebo člen trikolory rovná se vlastenec rovná se člověk, který pro národ a českou zemi chce jenom dobře. No a jaký bude výsledek toho všeho? Spousta lidí se tím nechá zmást a bude trikoloru volit bez znalosti věci. A to je ten důvod, proč tam nejedu. No a vás, kteří se tam chystáte, jistě s velmi dobrými úmysly, chci ještě jednou požádat o to, abyste svou účast zvážili, protože svou účastí na té akci děláte jediné. Legitimizujete trikoloru jako vlasteneckou stranu. Všimněte si toho, vloni byla vytvořena platforma, na níž se setkali vlastenci s různými názory, z různých stran a hnutí, aktivisté různého typu. No a letos tam byla násilně naroubována trikolora, která prozatím absolutně nic nepředvedla o tom, jaký má program a co sleduje, všichni dobře víte. No a kdokoliv tam jde, tak jenom potvrzuje, že souhlasí s tím, že trikolora je vlastenecká strana. Vezměte si to úplně jednoduše, dejme tomu, že loni tam bylo okolo 400 lidí plus minus a všichni nebo drtivá většina byli skuteční vlastenci. Dejme tomu, že stejní lidé se tam chystají letos, takže zase 400 lidí, možná i více než 400 lidí, protože mezi tím se to rozneslo, že příčovy byly bezvadné a chceme se všichni přece spojovat a stmelovat. Takže třeba se tam letos chystá 600 lidí, 600 vlastenců. Jsou to jenom odhady. No a k tomu tam bude trikolora, za kterou tam přijede třeba 100 příznivců. A nebo já nevím kolik, třeba to budou 300. A nebo to třeba bude také jenom 10 nebo 20 lidí, opravdu nevím. Ale těch našich 400 nebo 600 nebo nevíme, kolik se tam chystá skutečných vlastenců, tam bude. A budou vytvářet dojem, že všichni souhlasí s tím a sdílí ten názor, že trikolora je vlastenecká strana. Je to samozřejmě každého právo a je to v pořádku, ono zase není špatné, aby tam pár lidí nejelo, aby tam byl někdo, kdo to uvidí naživo, ta kamera také všechno nemůže nasnímat, nehledě na to, že s kamerou se dají dělat i různá kouzla, takže málo lidí může vypadat jako hodně lidí. Takže není špatně, když tam pár lidí se pojede podívat, aby viděli, jak
to tam ve skutečnosti vypadá a mohli poreferovat, ale pakliže se tam vydají ti skuteční vlastenci v tom počtu, v jakém tam byli v loni, tak to neznamená nic jiného, než že potvrzují, ano, my souhlasíme, my bereme Trikolóru jako vlasteneckou stranu. No a protože já jsem přesvědčená, stejně jako mý kolegové, že Trikolóra a vlastenectví je jeden velký vtip, tak tam nejedeme. To, co provedli se setkáním příčovským, nevím, kdo to vymyslel, ale každopádně organizátoři to měli prokouknout, tak to je velice sofistikovaná, jemná, fikaná manipulace. Proto také Stanislav Novotný to okamžitě odmítl, účastnit se toho, protože se pohyboval v kruzích, ve kterých se pohyboval a bylo mu to okamžitě jasné, domnívám se. A dobře ví, že jediná možnost, jak překazit tento záměr, je tu akci ignorovat. Ono totiž nejde jenom o to velmi pravděpodobně dát naroveň vlastenectví a Trikolóru, ale o to postavit se vlasteneckému hnutí do čela. Je to jedna ze základních pouček řízení společnosti, a sice pokud něco nemůžeš zastavit, postav se tomu do čela a ohni si to postupně tak, jak potřebuješ. Typický příklad takového postupu bylo třeba křesťanství. Když tehdejší světovládci viděli, že ty myšlenky jsou tak hluboké a tak niterně oslovili tak obrovský počet lidí, tak věděli, že to nemohou zastavit. Čili se tomu postavili do čela a co z toho nakonec vytvořili, všichni víme. Mocenský nástroj. Nástroj na ovládání lidí. A já mám, vážení přátelé, podezření, že akce Příčovy má také tento cíl. A je to zároveň zkouška. Tady se uvidí, jestli lidi tento obrat zkousnou, jestli spolknou návnadu i s navijákem. A o to se tady jedná, převzít kontrolu a řízení nad vlasteneckou částí společnosti a manipulovat jí. Pod pěknými hesly si dělat to, co potřebujeme. Vést lidi přesně tam, kam my chceme. Vnutit jim takový model v uvozovkách vlastenectví, jaký je potřeba pro nás, pohůnky a slouhy světovládců. To je ode mě k letošním příčovům všechno, tak to zkrátka vidím. A ještě závěrem bych chtěla poděkovat Pepovi ze severu, který, myslím, význam příčov vystihl velmi trefně, když řekl, že jedny příčovy za rok přece nedělají vlastenectví. A je to pravda. Vlastenectví je to, co každodenně děláte vy, když si zjišťujete informace, když hovoříte s lidmi, když posloucháte naše rádio nebo i jiné zdroje pro vás užitečné. Vlastenectví je to, co každodenně dělá SPD nebo Svobodné rádio a další lidi, kteří se snaží v této složité situaci zorientovat a podporovat ty procesy, které jsou našemu národu a lidstvu obecně ku prospěchu. To je vlastenectví. A jak víme, tak o tom, jakým směrem půjde naše země, rozhoduje smýšlení a naladění a zájem či nezájem všech lidí, všech našich spoluobčanů.
Takže každý člověk, kterému jste vysvětlili, jak se věci mají a který se začal starat a zajímat a začíná měnit názor, nebo každý člověk, kterého jste získali, aby se začal alespoň zajímat, má cenu, protože v konečném důsledku, tak jak říkáme, že každý národ má takovou vládu, jakou si zaslouží, tak v konečném důsledku my půjdeme tam, kam chce jít vědomě i podvědomě většina národa. Takže vaše každodenní mravenčí práce a diskuze s lidmi jsou to úplně nejcennější a to je vlastenectví. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já vám děkuji za pozornost, za to, že jste opět byli s námi. My jsme s vámi nesmírně rádi a všichni věříme, že naše společná práce přinese ovoce a že naše země se opět vydá cestou k lidství a prosperitě, jak materiální, ale hlavně i té duchovní a citové. Mějte krásný večer.